Není to divné, že všechny velké civilizace napříč celým světem započaly svou éru kolem roku 3000 před naším letopočtem? A proč se tolik legend a mýtů, nehledě na jejich původ, zmiňuje o nadpozemských bytostech a bozích, kteří sestoupili z nebe, aby naše předky naučili dovednostem, jako je zemědělství, budování vyspělých civilizací nebo třeba budování pyramid? Existuje spousta lidí, kteří jsou přesvědčeni o tom, že tito bohové byli ve skutečnosti mimozemští návštěvníci, kteří geneticky upravili moderní lidstvo. Důkazy o takovém zásahu byly nedávno odhaleny vědeckým výzkumem, který naznačuje psychokinetické mimozemské uzdravovací schopnosti zakódované v lidské DNA. Jak uvádí server Xzona, tyto síly jsou součást lidských genetických vzpomínek na naše předchůdce, které jsou nejvíce patrné mezi domorodými šamanskými kmeny. Dogonský kmen. Dogoni jsou považováni za potomky starověkých Egypťanů. Navíc jsou ohromnými odborníky na astronomii, a to od roku 3200 před Kristem. Jejich znalost hvězdy Sirius A byla neskutečně přesná, vzhledem k faktu, že astronomové dokázali jejich existenci teprve v roce 1862. Znalost Dogonů je pověstná. Znali Saturnovy prsteny a 4 měsíce Jupitera. Tvrdili, že tyto znalosti získali od svých učitelů, Nomonů, obojživelných bytostí poslaných na zemi ze Sýria. Kmen Zulu. Zulský šaman Credo Mutwa tvrdí, že převážnou část legend afrických kmenů tvoří ty, které popisují mimozemské návštěvníky navazující kontakt s domorodými kmeny. Podle Mutvy představují hvězdy zcela jiný význam. Pro africké kmeny jsou hvězdy nositelem znalostí nebo osvícení. Jednodušeji řečeno, považují je za bytosti, se kterými jsou v kontaktu 40 000 let. Příkladem je příběh starého a nemocného afrického náčelníka královny Numbi. Údajně byl svědkem toho, jak k zemi padalo hořící bílé světlo, které nakonec královnu pohltilo. Lidé, kteří byli shromážděni za královnou, byli svědkem jakési konverzace mezi královnou a podivnými bytostmi. Když poté královna vystoupila ze světla, byla o poznání mladší a krásnější. Indiánské kmeny. V roce 1996 se setkali všichni hlavní šamani indiánských kmenů v rezervaci Yankton Sioux v jižní Dakotě, aby se podělili o své zkušenosti s mimozemskými návštěvami. V publiku byly i vážené osobnosti, jako je třeba harvardský profesor John Mack, asistent SETI Martin Keller a mnoho dalších odborníků a vědců. Účelem bylo sdílet duchovní znalosti indiánských kmenů, které zahrnovaly nejen historii mimozemských kontaktů, ale také zákonitosti mentálních, duchovních a vesmírných zákonů, které tyto kmeny považují za klíčové. Zvláště proto, že jejich pochopení lze předejít světovým krizím, jako je chudoba, environmentální a duchovní kolaps. Ayahuasca. Posvátná rostlina ayahuasca, používaná jihoamerickými šamany k navozování změny stavů, vědomí a léčení, se v poslední době stává stále populárnější, a to i v Česku. Velký podíl na tom mají i kvalitní filmové dokumenty, které u nás nedávno vznikly. Existuje o ní také již celá řada knih. Šamani ji využívají ke spirituální práci a léčení, umožňuje však také spojení s mimozemskými civilizacemi.
Ayahuasca je nazývaná liánou duše, nebo také liánou smrti. Roste divoce v amazonských džunglích, kde ji vyhledávají domorodí indiáni a speciálním způsobem z ní připravují posvátný nápoj. Skutečný funkční recept znají jen zasvěcení šamani, kteří při jeho přípravě využívají spojení s duchy a duchovními silami. Výsledný nápoj se pije při obřadech k tomu určených po důkladné přípravě a za účastí zkušeného šamana. Účastníci takového obřadu pak zakoušejí stavy změněného vědomí a jsou prostoupeni mocnou spirituální silou, umožňující jim zažívat neobyčejné vize, komunikovat s vyšším světem a další možnosti, kterými v běžném stavu vědomí lidé nedisponují. Výhodou zde je, že prostředek není nebezpečný ani návykový, nejedná se o drogu. Známé a prokázané jsou léčebné účinky tohoto vývaru z liány. Je známý tím, že dokáže léčit závislosti a nevylečitelné nemoci. Šamani jejich účinky doprovází spirituální léčbou, které se doplňují a mají mnohdy zázračné účinky. Obvyklejším důvodem pro vyhledávání ayahuasky je však hlavně navozování ayahuaskového tranzu, otevírající brány do jiných světů. Šamani se netají tím, že navazují kontakty s duchy, spirituálními bytostmi a mimozemšťany. Jeden ze šamanů vysvětluje, že ayahuasca otevírá lidi takovým způsobem, aby mohli navazovat spojení s jinými bytostmi, s anděli nebo vnitřními průvodci. Někdy se zjeví také UFO a mimozemské bytosti, jak například vypráví z vlastní zkušeností i Igor Chaun. Jednotlivec tak má možnost se z první ruky přesvědčit o existenci mimozemského života, na vlastní kůži pohlédnout do vyšších světů, což může být neocenitelná zkušenost. Vize z obřadů po požití vývaru z liány velmi názorně vykreslují domorodí indiánští malíři. Mezi nimiž je asi nejznámější Pablo César Amarillo. Na jeho fantastických barevných obrazech vidíme svět, jak vypadá při pohledu rozšířeným zrakem, přičemž na některých můžeme vidět vznášet se nad účastníky obřadu létající talíř nebo malé postavičky vesmírných bytostí. Jsou to většinou diskovité objekty, jak je obvykle známe, z některých přitom vyzařují světelné paprsky. Nepochybně to jsou autentické výjevy a zážitky, zakreslené podle toho, jak je účastník obřadu viděl. Jiný umělec Sixto Saurin do svého obrazu zakomponoval několik zelených postaviček, jak sledují kácení deštných pralesů. Fenomén UFO je v Jižní Americe výjimečně hojný a v některých oblastech jsou vídána téměř pravidelně. Vážně se k němu staví i místní vlády a armády, také někteří politici a vědci, z nichž někteří spolupracují se šamany. Šamani jim dosvědčují, že mimozemšťané jsou skuteční a pomáhají jim léčit nemocné. Občas se objevují i fyzicky. Mnohem snazší je však komunikace po vypití ayahuasky, kdy se otevírá vnitřní duchovní zrak a člověk nahlíží do jinak skrytých dimenzí. Z tohoto všeho je jasné, že vědci ze SETI a podobní se zcela míjí se skutečným světem mimozemských bytostí a hledají na špatném místě a nevhodnými způsoby. Mnohem efektivnější cestou než drahé telekomunikační technologie by byla spolupráce s domorodými šamany a jejich posvátnými rostlinami. S jejich rostlinami síly by zjistili, že inteligentní život, který se neúspěšně snaží hledat, mají na dosah. Ayahuasca by se tak mohla stát budoucím prostředkem komunikace, skrze nějž
by mohly být naší společností navázány kontakty s mimozemskými civilizacemi.